Tak já vás vítám, všichni vás moc zdravím. Dneska je pořádný vedro teda, ale slíbila jsem vám a došla spousta žádostí, abych udělala video na úplný základ nebo pro úplný začátečníky, kteří chcete začít s kyvadlem, ať už s tabulkama nebo bez, ale chcete naprosto, jak mi jedna paní řekla, pro úplné pro blbé blondýny. Takže jako určitě to podám dobře, když se na mě podíváte, tak polopatě, jak úplně začít. Vy, co už pracujete s kyvadlem a daří se vám napojit se na vyšší já, vy to můžete vypnout. A ostatní teda, kdo kyvadlo ještě nedržel třeba v ruce nikdy, máte buď trochu obavy, nebo prostě nevíte jak, tak můžeme se do toho dát. Tak, jako první si uděláme určitě přípravu. Jo. Já přesunu mobil tak, abyste viděli to, co vy si máte připravit, aby jsme mohli začít. Tak, pro vaší první práci s komunikací nebo s kyvadlem a komunikací s vyšším já budete potřebovat nakreslit si takovýto plánek, abyste ano, ne, abyste věděli, abyste si domluvili s vyšším já komunikaci. Jo. Takže tak to je ano, tak to je ne, tak to je čištění, odstraňování. Potom budeme potřebovat, abyste si nakreslili takovouhle výseč. Je to od 0 do 100%. To tam není vidět celý. Tak už je. 0 do 100%, tady je 50, tím si budeme procentuálně zjišťovat testování. Potom přípravu na práci, já jsem si ji takhle vytiskla, je to ta příprava na práci, kterou máte ve skupince a pod videem na YouTube, buď napsaný, anebo jestli to znáte z paměti. Potom tabulky, tohle jsou moje trošku starší, takový salátový vydání mých tabulek. A co určitě, tak je kyvadýlko. Jak jsem říkala, jakýkoliv. Já když pracuji s tabulkama, tohle je úplně první moje kyvadlo přímo na SRT. Nebo tak aspoň se to říká, že je na SRT. A moc ho, používám ho v podstatě jenom tady s těma tabulkama, jenom doma. Jo. Jinak mám kyvadýlka všude možně, ale když pracuji s tabulkama, tak vlastně to kyvadlo se nikdy moc nevzdálí od těchto tabulek. Ale kyvadlo teď dáme na stranu a můžeme začít. Přípravu na práci. Jo. Takže pokud chcete rovnou, tak můžete si zavřít oči a napojit se na tu univerzální sílu, nebo jak bychom to nazvali, která nás dovede k našemu vyššímu já. Tak, sklidníme se, pozorujeme svůj dech. To už vám popisuji vlastně to, co je v té přípravě na práci. Pozorujeme svůj dech. A každou větu vy budete po mně opakovat v duchu nebo nahlas a prociťujete ji. Ano. Jsem v jednotě s vesmírem a láskou. Jsem v jednotě s vesmírem a láskou. Obracíme se na jednotný vesmír. Žádám o odstranění všech programů, které mi brání v napojení se na mé vyšší já. Žádám o odvedení všech bytostí, které mi brání v napojení se na mé vyšší já. Žádám o vytvoření napojení na mé vyšší já. Žádám, aby všechny temné síly, které mi brání v napojení na mé vyšší já, byly přetransformovány na světlo. Než jsem po celou dobu komunikace se svým vyšším já obklopena láskou. Žádám,
aby bylo mé tělo připraveno na práci se svým vyšším já. Žádám, aby mé ego bylo počas práce se svým vyšším já sníženo na nulu. Žádám, aby se mé vyšší já připravilo na práci. Tak, teď bychom měli být připraveni na práci a my si vezmeme, kde jsme si nakreslili, ano, ne, vezmeme si kivadýlko do ruky a domluvíme si komunikaci se svým vyšším já. Takže, mé vyšší já, chci, abys pro ano odpovídalo takto. A uděláte vědomě tento pohyb od sebe k sobě. Mé vyšší já, pro odpověď ne, chci, abys odpovídalo takto. Jo, zleva doprava. Můžete výrazně prostě hýbejte rukou. Mé vyšší já, pro čištění a odstraňování mi ukazujte takto. A kivadlo se roztočí. Ano, to bude vždy, když vám bude odstraňovat patogeny nebo bloky, programy, tak se takhle roztočí a samo přestane, když dočistí ty programy. Ano. Takže máme. My se teď můžeme zeptat. Ano, můžeme položit první otázku. Dáme tabulky, všechno pryč, nic nepotřebujeme. Vezmeme si kivadýlko. Stále jsme v tom napojení, ještě si můžeme říct, jsem v jednotě s vesmírem a láskou. A zeptáme se, pracuji se svým vyšším já a mělo by se vám takhle odpověď udělat ano. Můžeme se zeptat, komunikuji se svým vyšším já. Mé vyšší já, připravte se na práci. Mělo by se to takhle rozkývat. Potom můžeme pokračovat. Ještě můžeme doplnit otázkou, budu dostávat správné odpovědi, opět musí být odpověď ano. Budu dostávat špatné odpovědi, odpověď musí být takto. Ano, my se pořád musíme ptát, naučit se ptát a neustále se ubezpečovat, že pracujeme se svým vyšším já. Jo, to znamená každou chvilku se zeptat, pracuji se svým vyšším já, dostávám správné odpovědi, jo, i když pracujeme, třeba už se nějakou chvilku bavíme, komunikujeme s vyšším já, tak stejně jako občas tam vložit, protože neustále nám tam může něco skočit a ty odpovědi by nebyly přesný potom. Takže to je ten ideální stav. Může ale být to, že vy se zeptáte, pracuji se svým vyšším já a kivadlo stojí. Nebo vám odpoví ne. Jo. Takže když kivadlo stojí, co uděláme? Zeptáme se, blokuje mě něco? Kivadlo se může rozhoupat na ano. Jo. Může taky ne. Další otázka by byla, ovlivňuje mě něco? Odpověď opět může být ano. Takže pokud kivadlo reaguje, to znamená, že už jste napojený na vyšší já, ale něco vás blokuje nebo ovlivňuje. Takže vy se dál ptáte. Jako první vždy se ptáme, když nás něco blokuje, ovlivňuje, něco máme nesprávné, načítáme nesprávné odpovědi, vždycky se jako první můžeme zeptat, mé vyšší já, můžete všechny tyto bloky, které mi působí načtení nesprávných odpovědí, nebo můžete vše, co mě blokuje a ovlivňuje, odstranit, zase ideální stav, pokud ano. Pokud ano, tak okamžitě žádám o odstranění všech bloků, kivadlo by se vám mělo roztočit. To je ideální stav. Pokud se zeptáte, blokuje mě něco, kivadlo vůbec nereaguje, ovlivňuje, prostě stojí, vůbec nereaguje, tak s největší pravděpodobností nejste napojení na vyšší já a znovu se vrátíte k přípravě a budete procitovat bod po bodu, abyste jakoby pozorovali svoje tělo, jestli tam nedojde k nějaký, prostě ono to cítíte na tom těle, že tam je nějaký jakoby odpor nebo rozpor.
že tam je něco. Jo? A když je to třeba v bodu, že žádám o odstranění bytostí, který tak budete žádat prostě všechny bytosti, které mě blokují, žádám, budete žádat ještě bez kyvadla, protože nejste napojený, budete žádat ten jednotný vesmír. Žádám jednotný vesmír, aby odstranil všechny bytosti, které mi blokují práci. Zvýším já. Jo, musíme se dostat, prostě jednak musíme rozhýbat to kyvadlo, jakoby rozhýbat tu konverzaci, zvýším já, a jednak nesmíme se nechat odradit odpovědí ne, nebo když se nám nehýbe, my se zkusíme ptát. Pokud se vůbec nehýbe, budeme žádost podávat jakoby na ten jednotný vesmír. Pokud se nám trochu hýbe a bude nám odpovídat, blokuje, ovlivňuje, budeme zjišťovat, proč, co a žádat o odstranění. Jo. Takhle to budeme zkoušet. Prostě, co to bude. Pokud kyvadlo reaguje, my si ještě uděláme dodatečný, aby jsme opravdu měli přesné informace, tak ještě si můžeme upřesnit. Tady máme výseč procentuální, kterou my budeme často používat. To Jo. Budeme se výseč, často, my zvlášť budeme třeba často používat. Jo. ohledně těch. Obzvlášť procentuálně, kdy, co je pro nás vhodné, jo, z kolika procent jsme vyčištění, nebo z kolika procent je vše odvedeno a tak dále. Je to takový přesnější. To znamená, tady je 0%, tady 100%. Jo. My se ještě můžeme, jakoby, aby jsme se ubezpečili, že komunikujeme se svým vyšším já, můžeme se ho zeptat na základní otázky, aby odpovědělo tak, co je pravdivé. To znamená, že když sedíme u stolu, tak řekneme mé vyšší já koupu se zrovna v rybníku, jo, aby odpovědělo. A když jsem odpověď ne nebo ano, aby jsme prostě se ptali na to, na co musí odpovědět pravdivě ano a na co ne. Aby jsme cítili na těle ten rozdíl. Jo. A vy to nezjistíte, dokud nebudete pracovat s tím kyvadlem. Musíte neustále se ptát, ptát, ptát a vy nacítíte ten rozdíl. A nacítíte i to, kdy komunikujete s vyšším já a kdy vám tam třeba něco může vlíct. Není to tak častý, ale můžete komunikovat, nebo oni můžou se tvářit, že jako komunikujete s vyšším já, ale bude to třeba nějaká jiná bytost, nějaká entita. Vy to prostě musíte zjistit tak, že pocítíte ty odpovědi, když uděláte špatnou, načtete špatnou odpověď, že ucítíte rozpor v těle, jo, že to nesedí, jo, protože vyšší já vám nikdy nedá nesprávnou odpověď, jo, a nikdy neudělá to, že si ji ovlivníte svou myslí, prostě to nejde, já jsem to zkoušela, prostě nejde to. Pokud jste správně napojený, tak není možný, aby vám dalo nesprávnou odpověď, nebo aby vám dávalo odpověď, jakou vy si prostě přejete. A to prostě musíte vyloučit tím, že neustále se budete ubezpečovat, že pracujete se svým vyšším já. Jo. Můžete se zeptat tady na to výsečí, kolik času potřebuje moje tělo na přípravu na práci. Jo. Musí to být na nule. Jo. To je ta starší příprava, kterou já jsem si dělávala a dělala. My ji můžeme použít jako takovou upřesnění toho, jestli jsme správně napojení. Kolik času potřebuje vyšší já pro přípravu na práci? Zase by to mělo ukazovat na nulu. Kolik ega vkládám do testování, zase by to mělo ukazovat na nulu, nebo nemělo, musí. Jo, pro práci prostě musí být ego na nule. Jo, a potom znovu vyzkoušíte se zbavit těch bloků, jestli vás něco ovlivňuje, a zase se vrátíte. Pracuji se svým vyšším já, dokud nebudete mít u všeho odpověď ano, ano, blokuje mě něco, ne, ovlivňuje, ne, dostávám správné odpovědi, ano. Dostávám špatné odpovědi? Ne, jo, tam musíte cítit. Ono vám to třeba nepůjde, to kyvadlo, tak rychle, jako nebo tak hodně. Ale stačí náznak, stačí trochu, ale vy se musíte v klidu soustředit, že v tom těle to ucítíte, jak to kyvadlo mění směr, jo, a o to nám jde. Takže vy, když projdete tou přípravou, na všechno budete mít správné odpovědi, tak a pracujete s vyšším já, tak jste připraveni a můžete se začít ptát, jo, na. Jako první byste se možná měli ptát, třeba jestli máte v těle nějaké škodlivé patogeny. Tím bych asi začala. Jo, jestli máte nějaké plísně, viry, bakterie, těžké kovy, jestli máte grafen, spike proteiny. Prostě tohleto je základ mít zdravé tělo. Jo. A to bych začala, zkoušela si to, protože i z toho důvodu, že nebo jestli máte na sobě navázanou nějakou entitu. Protože i z toho důvodu, když vám to vyšší já vyčistí, vy ucítíte jako okamžitou reakci. Jo, když vám začnou čistit, když vy vám odpoví ano, máte bakterie, tak požádáte odstranění, kyvadlo se začne točit. Jo, a jak vám to začnou odstraňovat, vy budete v klidu, budete vnímat, jak vám prostě různě se dělají tlaky, nebo prostě to ucítíte na těle.
Jo. Nebo když máte nějakou entitu, diskarná duši navázanou, požádáte o její vyčištění a odvedení pryč. S láskou odveďte pryč, kam patří vyšší já ví, kam se to odvádí, kam to pamět, to nepotřebujeme vědět pro tady a teď, to není potřeba. Pro nás je důležité, že to vyšší já může odvést. A vy, když vám odvedou nějakou entitu, kterou na sobě máte, tak ucítíte zase rozdíl, že se vám uleví prostě. Jo. Můžete požádat o vyčištění průvodců, jo. Ty vás taky mohou blokovat. Jo. Tak jo, tak až kdyby vám to nešlo, tak se ptejte na cokoliv prostě, jestli je třeba vyměnit, jestli je třeba vyčistit průvodce nebo požádat o výměnu, jestli vás blokují entity, jestli vás blokuje nějaká energie, jestli vás blokuje nějaká bytost, jo, pokud ano, je to jaká bytost. Prostě se ptejte, ptejte, ptejte a pokud vám to nepůjde vůbec, kyvadlo vám bude stát, nepohne se, zkuste i třeba, někdo mi psal, že je nějaká meditace na napojení se na své vyšší já na YouTube, někdo už to tam vložil a že se mu to rozběhlo. Zkoušejte cokoliv. A dál, dokud se nenapojíte, dokud nebudete 100% napojení, rozhodně nikomu nepomáhejte, nečistěte prostory, prostě, aby se na vás nenatáhly, protože pak je zase budete muset odstraňovat. Vy se musíte mít jistotu, že se spojujete se svým vyšším já a to nejvíc ucítíte prostě na těle, jo, na tom, že vám dává správné odpovědi a nemůžete myslí ty odpovědi změnit, jo, že když se zeptáte, prostě já sedím u stolu a řeknu, že prostě plavu v moři a on vyšší já mi odpoví ano, plavu v moři, tak nebo a já to budu chtít změnit prostě, nebo řekne ne, neplavu v moři, sedím na židli, jo, ano, a já to budu chtít myslí jako změnit tu odpověď, tak ono mi to nepůjde, bude mi to prostě tak jako taková zvláštní reakce po těle, jo, že mi to tam prostě nepustí, tu špatnou odpověď. Takže to si nacvičte a dřív na další videa snad ani nechoďte, dokud nebudete přesně a 100% napojený, tak snad pomůžu těm, kdo třeba ještě tápou. Tak, ještě jsem zapomněla říct, když teda jste si to vyzkoušeli, ať už se vám povedlo napojit, ať už se vám povedlo napojit na vyšší já, nebo prostě ať jste pracovali s kyvalem 3 minuty nebo hodinu, to je úplně jedno. Vždycky na konci si udělejte takový závěrečný konec. A to je tak, že vezmete kyvadílko a požádáte vyšší já, ať vyčistí a odvede vše, co je třeba. A kyvadlo by se vám mělo roztočit. Někdy třeba ne, protože se na vás nic nenalepilo. To se týká spíš, jako když potom jdeme třeba do minulých životů nebo čistíme opravdu hloubkově programy, tak může něco prostě vyplavat na povrch, něco prostě, takže vyšší já to prostě vyčistí a odvede pryč a je to zase všechno v cajku. Tak to jsem jenom chtěla říct. Kdybyste náhodou třeba zapomněli, tak se vůbec nic neděje. Prostě při nejbližší příležitosti se napojíte na vyšší já. Zeptáte se, jestli je na vás něco napojeného. A když tak, ať to vyčistí a s láskou odvedou pryč. Ještě taková základní otázka, která mi přišla jako až nedávno, že úplně to jednodušší, jestli nám něco neškodí v tuhle chvíli, tak se ptám, jestli něco působí na mě destruktivně v tuto chvíli. Jo? Ono to může takhle odhalit cokoliv. Jo? Působí v tuto chvíli na mé tělo něco destruktivně, jo, a oni řeknou, jo, ano, ne, vy se pak můžete ptát, nebo zadáte rovnou, žádám o odstranění všeho, co v tuto chvíli působí na mě destruktivně. To už potom je na vás, jestli jste zvědaví, jak chcete vědět, co to je, kdo to je, a nebo tak. Takže takhle bych ukončila prostě tuhletu první část, úvod do tajemství napojování se svým vyšším já. Já vám všem přeju, prostě ať se vám daří. A pokud se napojíte na svoje vyšší já, chytne vás to tak, jako mě tenkrát, že prostě postupně si všechno odpinknete, rozpustíte, odstraníte, tak vám slibuju, že prostě vám začíná nový život. Prostě a doslova začíná vám nový život. Protože tu sílu máte všichni v sobě. Na všechno. A vy ani nevíte, jakou sílu v sobě máte, jakou odvahu, jakou moc, to všechno se vám tím odstraňováním toho nánosu všeho možného teprve zjeví, objeví. Tak jo, mějte se krásně, ať se nám všem daří.